Endgrade TV, dáme pánové, co tě natáčecí den, ahoj. TV, návrat z oběda, takhle pracuje Šťů, velice usilovně, rád je Šťů s vámi. Tady jsme se vrátili z těžkého a namáhavého oběda, ano. Pojď mi ty sirky. Nejsou. Víco, dávna jsou. Ježiš, on je tak narvaný, že nemůže ani mluvit, podívejte se. Co? Ty má restem. Kytary jsou hotovy. Půjde se na soulíčka a pak bude Šťů zpívat. Takže se tam přihlasíme se příště. Den přichází po noci. Ahoj. Hlásí se vám opět Handgrave TV. Takže nemělí příznice v Granej, světu třetí natáčecí den, pokud se nepletu. A my finišujeme, protože už máme nahrána sola u třech písní, začínáme čtvrtou písní. Tam bude dvojhlasné solo též. A budeme ho hrát tedy společně s kytaristou, který sedí tady. Tudy tady. Tento muž tady pouze se mlátí nohy. Takže teď si dá Šťů pěkně solo metalu. Dancing, the band they are born and they don't come around.
Ta vlnka je tam taková, ale... Je tam ta vlnka taková nějaká? Taková určitě. Hele, zkuste ještě jednou. Vyberem lepší. Děláš taky pakalo. Úsměv. Jo, zase. Když tam počkáš, když tam bys dělal pakelnou, tak uděláš pakalo. Dobrý den, příštěvci Henkrenec, Vítračer, ve Svete Sláme ze třetího dne natáčecího domu. První záběr, kusy, opět řídí volant. Řídím volant. V záběr sedí muž, kterou asi vidíte. Počkej. No, ty nebo kde jsi bez lidě? Nejsem, jo. Tak a taky tam není takový. Já čumnu sem. No, to je... Prdele, čumna. Teď krásně jsem tam? Jseš tam. To je stůlucího oko, respektive. Dobrá práce. Každý nějak nám trošku lékazní plány. Tam jde kamion s božkýma autama. A to jsme se dosnout, co to povede. Tak my se nám přihlasíme zase zítra, ale to se krásně.